Havlíčkův Brod od ledna příštího roku změní systém placení poplatku za komunální odpad. Paušální platbu za osobu s trvalým pobytem v Brodě nahradí platba za množství odpadu odkládaného z jednotlivých nemovitostí. V závěru 2. dubnového týdne hostila Základní umělecká škola Jana Václava Stamice krajské kolo soutěže základních uměleckých škol ve hře na kytaru. V konkurenci celkových 26 soutěžících ze 13 škol z Vysočiny si brodští umělci vedli výborně. Daniel Dočkal získal první postupovou cenu v kategorii do 12 let. Ondřej Pipek byl první v kategorii do 26 let a spolu s Tomášem Němcem si jako duo vyhrál ještě druhé místo. Do Havlíčkova Brodu zavítal kontrabasista Jiří Hudec, který se spolu se Stamicovým kvartetem představil v sobotu 13. dubna v sále Základní umělecké školy na Smetanově náměstí. Na programu 2. koncertu letošních Stamicových slavností byl Bedřich Smetana i Antonín Dvořák. Havlíčkobrodský klub českých turistů zahájil v sobotu 13. dubna jarní turistickou sezónu na Vysočině. Příznivci zdravého pohybu startovali z Havlíčkova náměstí, kde se také uskutečnilo slavnostní zahájení s kulturním programem. A po absolvování jedné z tras v délce 3, 13 nebo 20 kilometrů skončili turisté v hostinci u Palánů v Perknově. 33. ročník akce spolupořádalo město Havlíčkův Brod. Druhý dubnový týden patřil nejen v Brodě tradiční akci Čistá řeka Sázava. Až do soboty 13. dubna dobrovolníci uklízeli řeku i její okolí. Dostali potřebné vybavení, malou svačinku i upomínkový předmět z akce a poznali se s lidmi, kterým také není životní prostředí lhostejné. Skvělá forma brodského A týmu fotbalistů pokračuje. V sobotu 13. dubna Slovan v rámci 21. kola zvítězil na domácím hřišti nad Polnou 2-0. Nová brodská hala hostila o druhém dubnovém víkendu první kolo mistrovství České republiky mladších žáků ve volejbalu. Do soutěže se přihlásilo 40 týmů a do Brodu tak zamířili například reprezentanti klubů Lvi Praha, Dukla Liberec, České Budějovice nebo Příbram. Volejbalisté domácí Jiskry nakonec skončili na nepostupovém místě. Závěrečného turnaje se však v květnu opět v Brodě budou moci doma zúčastnit. Milí diváci, vítám vás u dalšího vydání radničního okénka. V jeho úvodu máme dobrou zprávu pro rodinné rozpočty. Letošní zima byla nejteplejší za posledních 60 let. Topná sezóna končí až 31. května. Pokud tedy alespoň na 2 dny klesnou teploty pod 13 stupňů, radiátory se nám ještě ohřejí. Už teď je ale jasné, že ušetříme. Můžeme zkonstatovat, že i když topná sezóna bude končit až posledního května, tak k dnešnímu dni se dá říct, že je ta výroba tepla asi tak o 15% nižší než v běžných letech, takže lidé i ušetří díky tomu, že je nadstandardně teplé počasí. Kotelny společnosti Teplo HB jsou řízeny přes centrální pult. Ty kotelny jsou v automatu, takže automaticky se vypínají jednotlivé budovy, jednotlivé předávací stanice, jak teplota se dostane nad 15 stupňů a jinak to vytápění běží v ranních hodinách a nadále poběží tak, jak má, takže když ty teploty spadnou, tak akorát ten automat to opět uvede do chodu. Na letošní rok je v plánu několik investičních akcí. Jednou z nich je výměna dosluhujícího kotle v kotelně na Smetanově náměstí. Kde chceme instalovat kondenzační kotel, který má vysokou účinnost, aby jsme také ušetřili nějakou tu energii s tím, že by měl rozsah až od těch 50 do 800 kW. Plynulou regulaci, což je takový unikátní. I další investiční akce přinese úsporu energie. Nainstalovat kogenerační jednotku, tu bychom chtěli nainstalovat s výkonem 120 kW do topení a 80 kW do elektřiny na zimní stadion, s tím, že tam vlastně je dosluhující kotelna, která vytápí zimní stadion a ty kotle už by potřebovaly stejně rekonstrukci, takže bychom to nahradili kogenerací a protože budeme mít licenci na výrobu elektrické energie, tak dokážeme ty přebytky zobchodovat a bylo by to pro nás ta investice s takovou návratností 6 let, takže pro nás velice zajímavá jako pro obchodní společnost. Společnost Teplo HB začala v loňském roce s montáží solárních panelů na městské budovy. Nejinak tomu bude i letos.
Více informací o investicích do solárních elektráren vám přineseme v některém z dalších vydání radničního okénka. Pátek 5. dubna proběhly na všech 5 havlíčkobrodských základních školách zápisy do prvních tříd. A celkem 61 rodičů zažádalo o odklad školní docházky. Zápisy do prvních tříd na našich základních školách si myslím dopadly tak, jak jsme očekávali. To znamená, že dobře, přihlásilo se nám 262 dětí. Největší zájem byl, si myslím, v podstatě jako každý rok o základní školu Volkrova, kde se nám přihlásilo něco přes 80 dětí. My jen doplníme, že do základní školy Štáflova přišlo k zápisu 61 dětí, na Nuselskou 53 a do základní školy v Sadech 39 a na Konečnou 26. Dobrá dopoledka, já ti něco přichystám, trochu hrachu, trochu krup, rádo do pědu. S novým dopravním omezením se od středy 17. dubna potýkají řidiči jedoucí po silnici první třídy číslo 34 ve směru na Žďár nad Sázavou. Ředitelství silnic a dálnic vybralo firmu, která opraví most u Pohleckých Dvořáků. Stavbaři odstraní svršek mostu a nahradí ho novým. Rekonstrukce bude probíhat po polovinách a provoz budou kyvadlově řídit semafory. Práce mají skončit ještě letos, a to 11. října. Po mostu projede každý den na 9 000 vozidel, z toho téměř třetinu tvoří nákladní a kamionová doprava. Havlíčkobrodské zastupitelstvo na svém dubnovém zasedání schválilo dvě obecně závazné vyhlášky města, které se týkají odpadového hospodářství. Od ledna příštího roku se změní systém placení místního poplatku za komunální odpad. Potřebujeme odklonit odpad, který jde na skládku, z důvodu toho, že skládkování za prvý skončí za několik let a za druhý nám stát v podstatě extrémně zdražuje poplatek za to, že můžeme ukládat množství odpadu do země. Ti, co budou třídit, tak budou mít odpad výrazně levnější. Ti, co třídit nebudou, tak bohužel budou muset platit větší poplatky. Paušální platbu za osobu s trvalým pobytem v Havlíčkově Brodě nahradí platba za množství odpadu z jednotlivých nemovitostí. Každá nemovitost si sjedná kapacitu popelnice a ta kapacita popelnice bude v návaznosti na počet svozů spoplatněna. Takže příkladem rodinný domek, čtyřčlenná domácnost, dvě děti, dva dospělí, platí v současné době zhruba kolem 2 500 korun. Pokud budou extrémně třídiví, nebo minimálně dobře třídiví, tak si myslím, že mají šanci dosáhnout úspory kolem 1 000 korun za rok. V případě bytových domů bude o kapacitě odpadu z nemovitosti jednat zastupující právnická osoba, tedy například společenství vlastníků jednotek. Ta kapacita, kterou si ten dům nasmlouvá, se rozpočítá na počet lidí vlastně v domácnostech, které tam žijí. Je to standardní, tak jako třeba, když má bytový dům výtah, a také ho musí rozpočítávat vlastně mezi všechny a mezi počet osob, které tam žijí. Změna je dalším krokem v dlouhodobé strategii odpadového hospodářství města, které předcházelo zavedení systému door-to-door, možnosti třídění papíru a plastu přímo z domu. V Brodské galerii máte už jen do 21. dubna možnost navštívit výstavu věnovanou ilustracím knihy Kde domov můj a jiné příběhy z české krajiny výtvarnice Anety Františky Holasové. Edukačně pojatý příběh broučka Týlka putujícího krajinou a hledajícího tu nejhezčí podle písně Kde domov můj je ojedinělou ilustrační knihou pro děti od 5 let. Technikou tvořím především akvarelou, což je vlastně práce především s vodou, akvavoda a kvalitním pigmentem, kdy barvy různě do sebe zapíjím. Můžu si tam hrát s velkou škálou nahodilosti, ale zároveň nějakým způsobem korigovat a to se mi krásně promítá vlastně do té přírody, že obdivujeme něco, co ta příroda jakoby zdánlivě nahodile vytváří. Výstava nepředstavuje jen příběh hymny, ale přináší i jiné autorské projekty ilustrátorky, jejíž
zálibou je zobrazení české přírody, rostlin, živočichů i jejich způsobu života. Knihy, které se věnují české krajině, ale především českým bylinkám a bylinkaření, jsou kniha Tajemství staré zahrady, Bylinkář, a potom jsem vám přinesla ukázat knížku Lumír včelaří, která je takový vhled do včelaření. Momentálně připravuje ilustrace pro knihu Marky Míkové Stromy o stromy. Je to o paměti těch stromů, jak mezi sebou komunikují, ale jak zároveň se odehrávají v jejich blízkosti nejrůznější příběhy. A to mě moc baví a vlastně tam zase experimentuju trochu víc s tou technikou a hraju si víc s tím rozpíjením. Takže to mě moc baví. Na výstavu věnovanou ilustracím Anety Františky Holasové můžete zajít do Brodské galerie jen do neděle 21. dubna. Sportovní okénko se bude věnovat brodskému volejbalu. Tělovýchovná jednota Jiskra připravila na druhý dubnový víkend první kolo mistrovství České republiky mladších žáků ve volejbale. Do soutěže se přihlásilo 40 týmů z celé republiky. Tím, že máme novou halu, tak jsme si mohli dovolit pořádat i takové velké soutěže, jaká je dneska, což je mistrovství České republiky chlapců. U14. Mít novou halu, mít nový sportoviště, kde můžeme trénovat společně, kde můžeme pořádat takovýhle velký už republikový turnaje, jo, kde se tady hraje to mistrovství republiky. My jsme rádi, že vlastně jsme získali takovýhle krásný stánek. Kluků máme teď celkem 13, který máme na soupisce, máme tam ještě asi dva jiný, který jsou teď teprve učej, začínají. Jinak jsme hráli kraj mladších žáků, kde jsme byli v sedmičlenné skupině a tam jsme skončili třetí. Chlapci domácí Jiskry bojovali ve skupině G a postupně se utkali s týmy Svitav, Bráníku Praha, Klatov a Mělníku. Na domácí palubovce se klukům podařilo jen první utkání s chlapci z SK Poděs z Mělníka, které porazili 2-0 na sety. První set byl poměrně dobrý, udělali jsme teda hodně chyb na podání. A v tom druhém setu už nám kluci polevili trošku v té koncentraci, takže jsme prohrávali o 10 bodů, ale naštěstí to kluci vybojovali, takže jsme i vyhráli celý zápas 2-0. Každopádně ta osobnost tam vždycky musí být nějaký ten lídr, nějaký ten tahoun v tom družstvu, ale je to kolektivní sport, kde všichni musí táhnout za jeden pro vás a musí podávat všichni stejně dobrý výkony, aby se došlo k tomu vítězství. V dalších utkáních prohráli s týmy Svitav, Bráníku Praha a Klatov a nakonec skončili na nepostupovém místě. Závěrečné fáze mistrovství České republiky mladších žáků se ale budou moci účastnit, a to jako pořádající tým. Turnaj se totiž uskuteční v prvním květnovém víkendu v nové Havlíčkobrodské sportovní hale. K závěru dubna v našem městě neodmyslitelně patří prodejní výstava Zahrada, letos s pořadovým číslem 29. Brány výstavišti areálu kulturního domu Ostrov se otevřou v pátek 26. dubna v 9 hodin. Návštěvníci se můžou tradičně těšit hlavně na hodně kytiček, stromků, sazenic, zeleniny, na nářadí jak do zahrady, tak třeba do lesa. Samozřejmě, že tam bude i doplňkový sortiment, letos třeba solární panely a nebo třeba tepelná čerpadla. Zahradu jako každý rok doprovází kulturní program. Návštěvníci si mohou vybrat mezi dechovkama, folkem, bude tam zase pro děti klaun. Samozřejmě nebude chybět ani polenský big band oblíbený. Tak jako v minulých ročnících čeká na vylosované návštěvníky zajímavá cena. Každý pětistý návštěvník dostane cenu od některého z vystavovatelů a jako každý rok je pořádána i soutěž o soudek piva a Selena Grill. Na prodejní výstavu Zahrada 2024 můžete vyrazit ve dnech 26. až 28. dubna. A jsme v závěru tohoto vydání radničního okénka. Mějte krásné dubnové dny a brzy u vašich obrazovek opět na viděnou.